Je ráno, my pojedeme do Tet. Na chvilku a pak už musíme vyrazit domů. Auto albánských rybářů. Jsme v Tetách. Yes. Třeba k vodopádu a Blue Eye v Tetách. Je úplně albánsky zaprasený. Tam můžeš přes celé okno napsat Albánie. Není čas, musíme šlapat. Mraky turistů. Ale dneska to přežijem. To máme na výběr. Tohle od atrakce. Tady už to něčí byla smrt. Bude? Jak to? Asi 40 stupňů. Thank you.
Tak se nacházíme u Blue Eye, u vesničky Ted, a dali jsme si nějaký pořádný jídlo, tradiční. Nějaký sýry tam sýry máme. Sýry a to druhé uvidíme, co nám přinesou. Přesně tak. Máme tady takový letra. A hospoda se tady sestává z takovýhle balkonků, které jsou tady různě rozmístěny. Sedíme v podstatě na stromě. Víte, to je naše poslední tady zastávka v Albánii. Pak už jenom spěch domů. To jsem teda zvědavá, co to máme. Mňám, mňám, mňám. Je to jak krupicová kaše, ale slaná. S nějakým sýrem. Jak kdyby, nebo smetanou, nebo... A jo, holky. A hodně, hodně holky. Vypadá se moc vyděšeně. No, bylo to úplně elegantní, úplně skok jak do moře. Je to studený? Je to studený, ale už je to dobrý. Jsi tam povrhnul, aniž bys to zkoušel. Jo. To se musí. Pojď ty moje mulátko. Ty, že už to jako končí, jo, celý. Končí, jo. No. Ještě, ještě ne. Ještě musíme odjet Ted ze Skadaru a pak už to končí. Já musím zítra večer být v Praze. Momentálně se nacházíme v Tétách v Albánii, tak jsem zvědavá, jestli to stihnu. Pak si taky musíme vyzvednout naše šumáčky, trháče, kteří nás čekají a stejská si jim určitě. Je tu, čeká na nás. Mňam, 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 ten se bude vyžírat. Ani suvenýry. Nikde nám nechcou prodat. Chceme magnetky a nikde nemají magnetky. To vůbec nefrčí magnetky. Nemůžeme odjet bez magnetek domů. Projíždíme kolem věznice. Šoupáme ty jezdí, zůstaň si. Odbočte vpravo. Zůstaň silnej. Už nevím. Pinda mě do toho začala pindat. Zůstaň silnej, každým dnem si blíž a blíž, tam bylo napsané.
Albany. Tak čau Albany. Čau.